Zdarec lidi, vítejte na kanále Usmegouše. Dneska si dáme slovenskou hru Juro Janošík. Já to zvědavej sám, protože já jsem viděl nějaký jakoby fotečky, říkám, ty vado, to vůbec nevypadá zle. A mi ta hra stojí nějakých cca 9 eček, což není nic hroznýho. Ale přičteme si, nevím, si mini verzi země Slovenska. Aha. Jo, takhle, takže budeš mít takovýhle levely. Dá se tady někam dostat, tady asi ne, tady jsou palisády, tohle tamhle, tábor, banský, jo. Jasně, ty budeš muset vždycky asi vylepšit ten tábor a frče dál, ok, jdeme na to. Já, jaký vorma, tyjo, to přepul ale dálku. Vyrýte 90 mincí pro vesničany, potřebné zdroje pro vesničany, aha. Tak, co tady máme? Chleba, nějaký krp. Aha, tady máme pilný, takže to asi nebudeme řešit. Jo, jde to rozmlátit. Mrkev hezky. To je hele liška, jde mi sežrat. Aha, dobře. Vidíš, jasně. Je to... Jo, že můžeme běhat, super. Tak jsme to povolili, ok. Lano. Jo, panďura, můžeme tady panďura nějakýho potom zavázat. Chleba, vezmeme chleba. Může ta liška sejmu, asi ne, viď. To na něj vlítnul, ani nevím jak. To sváže. Vázaného panďura může rozvázat jiný panďur. Dobrý. OK. Útok ve sprintu. Jo. Pasky, ani nemrk. Jak se směje, to je jak já, ty vole. Pěkně zlomyslný je. Jánošík. Třeba, lano, ok, máme, jdeme dál. Jo, no to vlastně to je i důvod, proč jsou tady taky hádanky. Oni asi budou i složitější. Jo, no tak to bylo těžký. Lano. Další lano, perfektní. Hra byla uložena, tak jdeme dál, hezky pěkně, v spojníku. Já to udělám takhle. Uhasíme oheň. No, chlapci. A mě si nepřijdete. Jsem kruťák. Teď nejde asi nějakou, že bych si dal šavličku. Tady máme lana zase, mrkev, do všeho máme dostatek, takže to je bez problémů, hele. Jedna, tady bude dvojka, ne, tak ne, počkej. Jedna, dva, tři, tři, a pět. No a už neutečete, chlapci. Tady nic. Energiše nápoj. Uhasíme ten oheň. Tady zmrzněte, chlapi. By ho my ho mohli využít k útěku. Na kotouli. Ty vado. A ti dám po mně střílet. Ale zase máme čísla. Kde pokud máš náboje. No já nemám náboje. Jo, ale tady je jednička. Tak musíme až semka. To mě dostává, jak se směje. Jo, myslím si, že taková odpočinková hra bude jako skvělý.
Zasínáme jedna, takže by mohla být dvojka. Tady je dvojka. Tady byla trojka. Ne, tak znova. Jedna. OK. To by nějaký mohla padnout. Dvojka, trojka, čtyřka, pět. Jasně. Tak a poslední. Uj, kámen. Pěkný. A jdeme asi dál. Pustí ma. Nepustím tě. Kudy jdem, kudy jdem. Ale jsme nějaký vesnici, jo. Ale jde do toho kopce, ty. On má v ruce pistol, už to vidím, ale já střílet nechci. Byli jsme vodu. Kde tady prádlo, asi nejde sebra do baráčku. Andůři, v noci vidí nějaký, aha. Tak on svítí, tady nic můžem, tady taky ne. Rozrazovat. Tady nic jít nemůžem. Hle. Sničení, můžu si něco udělat. Povídat si. Jak se máš? OK, jsme si pala. Jo. Pan Jura, než ho rozvážit, tak chlapci. Taky můžeme pokecat. Aha. Ale sekíra. Vyzít sekíru. Nemůžu říct. Jsou dva pan Juři. Tohle rozsekej. My doufáme, že ve sničení nebudu to rozdělávat, to by bylo blbé. Takhle, hele. Ojojoj. Les? Jedna. Tady bude dvojka. Já, dvojka. Oj. My se trošku utopili, takže Jánoši, kde umí plavat, OK. Zas. Nepustím tě. Jak tam mám vlíst? Je takhle dobrý. Já. A protože tak ještě jednou, co se neutopíme. Tak jsme se utopili, ano. Tak jo. Ještě jednou. Dělej. Je šestka, jo, přeskočit to musím. To tady další taková, ale. Tak jdeme znovu, pečky. Jednička. Jo. Ještě, že nemám jako nějaký omezený počet životů, protože to už bych asi dohrál. Tak. Tohle je rychlý. Dva. Tři. Tři. Dobrý, dobrý, hele, asi to dáme. Tak,
až se dáme zpátky. Jo. Jo, takhle. Aha, nějaký zvoneček tady bude. Hra uložena. Je zvoneček. Mě střílí a tady mi hází to nějaký na... Dali, za vaše. Takže není do něj ještě do něj bouchnout, tyjo. No, teď jsem, to jsem to, počkej, hele, tady se najíst, má tady spadl ohénečku. No tak nepůjde, škoda. Dostanu, můžu jít? Půjdu na tobě. Juhu, získali jsme Loneo, to je paráda. Já to zkusím tady nahoru tou cestu, tady to je zamčený, třeba tady něco budeš. Jo, no. Tady máme jedničku. Jedna, dva. Hup. Jo. Hej. Hup, hup, hup. Takže jdeme takhle. Hej. Vylez to. Hej, jo. Hej, jo, dobrý. A je trojka. Na trojka bude tady ten kámen, co to? Hej jo. Tři. To je zde. Hop. Tu vyskákat. Hej jo. Jup. A jí. Hej. Jup. Čtyři. Pět. Hej. Tam je šestka, tak to nebylo tak těžký. Pěkný, tak já jsem si šikovná, že jo, takže to zvládáme. Jo, hele, jaký padací moc, dobrý. Hej, hej jo, hej jo. Hej jo. Zvuky jsou fajn. A to by mohlo přestat, kdybys to otevřel, jako víš, by tady nemuselo takhle pokračovat. Torčky tady nesvítí. A uložena. Jo. Ježišmarja, chci něco zožrat. Dobrý, mi stačí. Ano, perfektní, to potřebujeme. Tady to půjde nějak se. Ne, veď. Neba. Tady ještě něco mi hlítá, ale ještě ne. Bylo jenom z toho sudu. Jo, to je do zádu, musím to projít dopředu. Dobrý! Co to dovoluješ ty? Tam se může schovat do keře, jo. Máme lano, perfektní. Jdeme to zádu, tak vypadneme, buchneme do... Aha, budeme osvobozovat nějaký... Bojníky. Topí do vězení, tyjo. Pojď tu! Jo, ale on... Svobodit. Ohohoho. Jaká kostra. Na osvobodit tohodle. Tu klíč. Tady žádný není, tak ten bude jinde už. Hej.
No tak musíme najít ještě klíč, aby jsme ho osvobodili, aspoň po jedno, to bych docela rád zvládl. Bude to tady nějak obejít, že? Aha. Rány truhly, ale to asi nepůjde otevřít to vězení. A tam je klíč nějaký. Hej jo. Pistol, náboj, já. Bík. No a konečně máme klůček. Co bude fofr? Budu dělat. Vězení. Hej jo. To nebylo správně, počkej. Příbrný, já vím, že to je. To není ten správný klíč. Hej jo. Musím najít jiný. Jdeme sem teda. Jau, au, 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 au. Hej. Já nemám lana, jo. Haló. Se svážeme. Pomoc. Tady pomoc. Haló. Haló. Tady asi už jiný klíč nebude, tyvo. Nepustím tě. Mě to ještě jednou, možná jsem to udělal jenom blbě s tím klíčem. Pustím. To nejde použít. A tady jiný není. On u sebe taky žádný nemá. Ty krásu, tak to budu hledat jako nějaký bláznivý klíč, jo. Jo, tady je stříbrný, už ho vidím, už ho vidím. Tam úplně při... Tady jsem byl. Pomoc! Vylítneme sem. Tady nic. Náboje, jo. Se najím. Jo, jsem proběh. Pojď, pomoď. Tak snad tady, jo. Jsem to prolez ani nevím jak. Ježmejde. Máme ho, či tak je to otev... Jak je to? Mohla být. Na... Ne, počkej. Jedna... A... Tři... Tři, pět... Vypijeme vodu. Uhuuu! Jakých peněz jsem zbral, já jsem bohatý teď. Ale konečně klíč tady je. Dobrý. Můžeme jít zpátky otevřít toho zloducha? Opět do hradu, já bych chtěl pustit tam toho šmejda. Že nejde, zkusíme to ještě si tady ten... Zámky podzemí, jo, to je ono.
Nic nebude, chlapci, nic. Žádný takový, jen si to. Ups. Aha. Jsou osvobozený, perfektní. Jako musím říct lidičky, že dobrý, že mě to docela baví, je to zábava určitě. Já mám rád teda takovýhle ty hádanky různý, to tam budou určitě složitější. Zatím jsou jen takovýhle ty čísla, což není nic extra těžkýho, ale je to fajn, jako fakt doporučuju. Ježpán, tohle nepotřebuju. Ale ještě to zkusíme projít tady do toho hradu, co tam bude. Tak to bylo dobrý. Ale tady něco svítí. Rozkoumal jsem to. Nosí židli sebou, uhni. To je tady. Taký klíček mám, modrý klíč. Počkej, to je hrášek, jasně. To chápu, to je hrášek. Po kterým údajně uklous, vy. Tohle zvonek. Máme ho pryč. Židli berem, to je dobrá. A to se úplně nepovedlo u židlí. Další klíč, jo. To říct nejde. Tam je! Tam bordel trošku. Ale ty druhé nejdou, počkej, půjdu rozmlátit, jak půjdou. Hezky, že tady tu teda rozmlátím, ale mě se na nic... Myslíš, že na ní bude potřebovat klíč a nepotřebuješ. Tak. Pojď tu. Jo, hala, tak to bude nebezpečný. Tady nic. Jasně to. Super. No takže více méně splněno. No tak se zkusíme ještě vrátit teda. Rychlosti, kdyby jsme mohli stihnout. Ta byla uložena. Takže my musíme teďka utíct zpět. Já jsem tady zasek, dobrý. Tady leže. Už se ani nehybou, už ani neřvou, jako jo. Obejdu. Takhle. OK. Jo. Pravůrně jsem to prošel. Teď by měly být ty vesničení. Kde jsou ty chlapci moji? Teď jsou. Já jsem se, že tady někde budou, že jim to dám, oni tady nejsou. Kucí, kde jste? Pomoc! No možná musím jít do toho svého základního tábora, ne? Tady žádní vesničení nejsou. Jako je tady tudy. Tudy z nudy. Projít.
Jo. Já to ale spadnu. Ty pokoj. Ty. Já ten vohýnek, jo. Zakázal. Ne, ale já jsem ho zasínil, ale tady, on stejně to... Stejně to rozpálil. Tak uvidíme, jestli se pak musíš tak obrátit. Haló, co se stalo? Pomoc? Pak mi neříkej, že si musíš... Musíš šetřit baráky. A to jsem udělal kravu, teď to tady vidím v rohu, tyjo. Hm. Ani, že už jsem tady, tak to zkusím, jestli tam můžu aspoň něco... Pěch, bude. Tam to nejde tam vlítnout. Já musím zpátky do té vesnice a něco s těma barákama. Kráso. Hej. No, to jsem si to teprve všimnul. Že 3 osvobození mám, nějaký papírusy mám taky, prachy mám taky. Ale ještě asi musím ty baráky něco tady z té vesnici udělat s nima. Dáme. Ty, nic se ti nestane. Pustí má, to se mi líbí, je to dobrý. Chudáci kluci, já je ten nechal takhle. Na tom, na trávě ležet. Takhle nějak. Jo, hele, jde to. Aha. Dobrý, jo, už to bude, hele, teď. A my nejsme žádný krupani, aby jsme na to nepřišli, jak se to dělá. A je to. Jo, máme to hotový, lidičky, tak to je super, takže já se tady s vámi rozloučím. Ale mějte se krásně, dejte básně, uvidíme se u dalšího videjka. A jak se u nás říká, ciao, ciao, ciao.